Já bych se ještě na chvíli, prosím, vrátila k té chartě 77. Ano. Když jste ji podepisovala, nebála jste se, když jste měla doma dvě malé děti? No, tak mě bylo 34. A v těch letech je člověk jako ještě furt mladý, jo, takže, anebo jsem typ člověka, který, když to chce říct znešeně, tak když chci něco, tak taky musím něco nasadit, jo, taky musím být připravená něco obětovat. Takže když jsme podepsali oba s manželem tu chartu, tak pak jsme se ještě s dalšími manželskými páry farářskými, nás bylo, myslím, asi 11 farářských farářů z naší církve, který to podepsali, tak jsme se potom radili, co jako uděláme, když třeba by Petra zavřeli, tak kdo mě pomůže s dětma. Tak jsme si rozdělili s těmi ostatními rodinami takovou partnerskou péči. Jo? Takže jsem měla jednu rodinu, o které jsem věděla, že kdyby to zavřeli, takže mě budou pomáhat, abych to s těmi dětmi zvládla, nebo kdyby zavřeli mě, tak aby to Petr s těmi dětmi zvládla. Ale vůbec nás nenapadlo kvůli dětem to nedělat. Já nevím, jak to cítíte, jestli to je... Jestli jsem byla macecha, nebo... Ne, jako byli jsme přesvědčeni o tom, že to nějakým způsobem patří našemu životu a že to je nutnost vyjádřit, co teda, jaké jsou naše postoje. No a ty děti to museli odnes s náma. Tak to už jsou všechny otázky teda a ještě nějak bychom to měli ukončit asi to video nějak. Ještě co byste chtěla vzkázat dnešní generaci? Abyste dělali to, co děláme teď tady, jo? Abyste se zajímali o běh dějin v minulosti a pokusili se nějak jako rozumět tomu, čemu, co je negativní, čemu se dá zabránit a co je pozitivní, v čem by se člověk měl umět nasadit. Jo? To znamená, když teď prostě Rusko napadne Ukrajinu, tak se o to zajímám. Jo? V podstatě snažím si udělat názor, snažím se porovnat argumenty jedné strany, argumenty druhé strany. No, nebýt černobílá, nebýt prostě omezená a umět se taky rozhodnout, že co můžu já, tak já ve svém věku už nemůžu nikam jet pro někoho nebo něco, jo, ale třeba mám finanční prostředky, kterými můžu podpořit nějakou nadaci, která pomáhá těm lidem. Jo? Takže já bych chtěla, aby ta mladá generace nebyla soběstředná a nemyslela jenom na sebe, ale dokázala rozšířit ten svůj pohled na skutečnosti, které se okolo ní dějí a vytěžit z nich vlastní osobní směřování do budoucna. Jo? Tak to nějak asi ukončit. Nebo něco, je tam něco, co se musí říct na závěr, nebo to bylo? Já myslím, že tohle bylo na závěr. Tak to ještě řekněte, tak děkujeme za rozhovor. Děkujeme. Ráno se stalo, doufám, že jsme splnili záměr, kvůli kterému jsme se setkali. Určitě jo. Jo.